Tak minule jsem kázal o lásce, a dneska to bude o nelásce. Minule to bylo o tom, že máme milovat Ježíše, a dneska naopak o tom, co nemáme milovat. A proč to nemáme milovat? To téma lásky nás bude víceméně provázet celou tou knihou, probíráme první list Janův. A láska je něco, co dělá život křesťana odlišným. Láska je rozlišující znak pro všechny křesťany. Křesťan jde poznat po lásce, to byla ta myšlenka minule. A protože tenhle dopis, který studujeme, je napsán do církve, kde lidi bojovali s falešným učením, s falešnými křesťany, tak Jan píše o znacích pravého křesťana, aby bylo zřejmé, kdo jim je a kdo jim není. Přemýšlel jsem, jak přiblížit tu situaci, do které byl napsaný ten Janův dopis. Napadla mě jedna hra, co jsme hráli na dorostu. Fungovalo to trochu jak městečko Palermo, to možná znáte. A šlo o to, že se tajně vybere jeden vrah a ten má za úkol zabít ostatní. Dělá to takovým způsobem, že vždycky na někoho mrkne a když mají spolu oční kontakt a vidí to mrknutí ten člověk, tak je mrtvej. Takže v momentě, kdy se začala hra, tak všichni najednou pozorovali, buď jestli někdo na někoho nemrká, aby ho odhalili, nebo naopak se snažili vyhýbat pohledem, ať jako dlouho s nikým nemají oční kontakt, aby přežili. Pozorovali chování ostatních, jak se chovají, že? A jak reagují na ostatní, aby odhalili, jestli jsou to poctiví občané, nevinní lidé, nebo jestli je to vrah. A Jan píše trochu o něčem podobném. On jasně varuje před nebezpečím. Je tu někdo, kdo vás chce poškodit, ublížit. Kdo vás chce odvést od víry pryč. Na ně si musíte dát pozor. A je možné tyhle lidi poznat. O tomhle bude trošku víc příští kázání. Jo? Ale napřed se dozvídáme naopak, jak poznáme ty, kteří splňují ty podmínky opravdového křesťana, abychom mohli i je poznat. Jan píše několik charakteristik křesťana, aby bylo jasné, jestli jimi jsme nebo nejsme. Už jsme si řekli o pár z nich v předchozích kázání. Dozvěděli jsme se, že křesťan chodí ve světle. To není myšlo úplně doslova. Dál jsme četli, že křesťan poslouchá přikázání. Minule a dneska se to týká křesťanovy lásky. Křesťan miluje Ježíše a z toho logicky vyplývá jedna věc, že křesťan nemiluje svět. Nemiluje už nic jiného, protože poznal Ježíše. Tak pojďme do toho textu. Je to první list Janův 2, 12 až 17. Píšu vám, dítky, že jsou vám odpuštěny hříchy pro jeho jméno. Píšu vám, otcové, že jste poznali toho, který je od počátku. Píšu vám, mládenci, že jste přemohli toho zlého. Napsal jsem vám, dítky, že jste poznali otce. Napsal jsem vám, otcové, že jste poznali toho, který je od počátku. Napsal jsem vám, mládenci, že jste silní a slovo Boží ve vás zůstává a přemohli jste toho zlého. My se tady setkáváme se třemi skupinami lidí. Dítky nebo děti, mládenci a otcové. Co by to tak mohlo znamenat? Proč jsou lidi, čtenáři toho dopisu, rozdělení na tři kategorie? A platí to i pro nás? Jsem se dočetl v komentáři, že se to vykládá dvěma způsoby. Buď Jan chce napsat různé informace různým skupinám lidí podle toho, jak jsou staří, podobně to třeba dělá Pavel ve svých dopisech občas. Druhá možnost je, že to Jan nemyslí úplně doslova, ale používá ten příklad tří věkových skupin, aby tím ukázal růst křesťana postupně v jeho duchovním životě. Že vlastně začínáme jako takové duchovní děti, ať už uvěříme v 5 nebo v 60, tak jsme vlastně děti duchovně a postupně rosteme v mládence a později v ty otce. Úplně teďka neřeště to pohlaví, to oslovení v mužském rodě v některých případech kolektivně mohlo zahrnout i ženy. Já se přikláním k tomu druhému, že se jedná o růst v duchovním životě. Proto můj první bod je, křesťan roste uprostřed světa. A vysvětlím proč.
My totiž v češtině máme ve 12. a 14. verši použito slovo dítky nebo děti. Některé překlady tam ještě říkají v jednom případě děti, v druhém případě malé děti. A v řečtině, tak jak to před 2000 lety napsal Jan, jsou to dvě různý slova. To první slovo ve 12. verši znamená, že jsme děti. Ale ve smyslu potomci. Mně je 27 a můžu normálně říct, že jsou dítě. Že jsou dítě svých rodičů. To je něco, co je fakt. Jo? Takhle jsem se narodil a už se to nedá změnit. Nemůžu přestat být dítě svých rodičů. A přesně tohle platí pro všechny křesťany. My jsme poznali Pána Ježíše, stali jsme se Božími dětmi. On nás adoptoval do své rodiny, je naším otcem. A to je fakt a takhle to platí a bude platit. Vždycky budeme Božími dětmi. A úplně stejné slovo používá Jan i na začátku kapitoly a i v jiných místech na Novém zákoně se to používá pro oslovení Božích dětí ve smyslu všech věřících lidí. Bez ohledu na to, jak jsou staří. Ve 14. verši máme trošku jiný slovo. Taky ho překládáme jako dítě, a je to správný překlad, ale má trochu jiný význam. To už se skutečně týká věku. Děti ve smyslu, že jsou prostě mladí. Dítě, který chvíli jsme, a pak z toho vyrosteme. Třeba bych mohl říct, že Káťa před rokem byla dítě a teď už dle zákona není dítě. Jan mluví o křesťanech v různých věkových skupinách, ale ne v tom smyslu, že jsou mladí nebo staří, ale že duchovně jsou na tom nějak jinak. Napřed oslovuje všechny jako děti, jako potomky, všichni, co patří Bohu, všechny Boží děti. Pak ale ty děti rozděluje na tři skupiny. Děti, otcové, mládenci. A vsadil bych se, že spousta z vás už možná zašla přemýšlet nad tím, do jaký z těch skupin asi patříte. Já si vzpomínám, když jsme tady tenhle text četli s tátou doma, kdysi, a on se nás zeptal přesně na tuhle otázku, co z těch tří skupin jsme. Tak jsem se zamyslel, říkal jsem, no, mládenec. Protože jsem byl nejstarší ze svých bráchů, tak jsem se nechtěl snížit na jejich úroveň a chtěl jsem být dostatečně pokorný a neříct, že jsou ten otec. Jo? Tak byl jsem teda dítě ve všech třech slova smyslech. No, ať už se vidíme v jakýkoliv kategorii, tak já bych řekl, že daleko důležitější, než se někam zařadit, je uvědomit si, že potřebujeme růst a najít způsob, jak můžeme růst. Pokud bychom se třeba rovnou prohlásili za to, že jsme ti otcové, ti nahoře, tak nám to spíš zabrání v růstu. Naopak, pokud jste skutečně otcové, v uvozovkách, v tom duchovním životě, tak chápete, jak moc potřebujete pořád ještě růst. Takže nehledejte nutně, kam přesně patříte, ale hledejte, jak růst. Podíváme se na to podrobněji. Takže začínáme jako duchovní miminko, když jsme uvěřili. Když jsme uvěřili, že Pán Ježíš nás zachránil z hříchu, tak jsme se stali Božími dětmi. A znamená to, že jsme byli zachráněni zprostřed tohohle světa, ve kterým žijeme. Zprostřed tohohle zlého světa. My jsme poznali Ježíše a tak jsme poznali i svého otce. Jsme malé děti. Malé děti mají hrozně rádi své rodiče. A zároveň jsou na nich naprosto závislí. My jako křesťané taky milujeme svého nebeského otce. A v tom minulém kázání jsme si říkali, že láska je dokonce důkaz, že opravdu patříme svýmu nebeskému otci. Že jsme uvěřili v Ježíše. Pokud nemilujeme, tak nepatříme Ježíši. Pokud mu patříme, tak ho milujeme. Máme s ním teda láskyplný vztah. A tahle láska se projevuje tím, že mu chceme být víc podobní. Takže začínáme růst. A on nás svou láskou vede na té cestě, kdy se stáváme jemu podobnými. Učí nás spoustu věcí skrze to, že s ním trávíme čas, že studujeme jeho slovo, Bibli, že se k němu modlíme, že s ním komunikujeme, že trávíme čas ve společenství dalších křesťanů, v církvi. To jsou všechno způsoby, jak se přibližujeme Bohu. No ale jak jdeme tím duchovním životem a rosteme v té mládence,
Tak přichází problémy. Problémy způsobené hříchem, ať už naším vlastním nebo cizím hříchem. Potíž je totiž v tom, že my už sice patříme Ježíšovi, ale ještě nejsme s ním. To jste si asi všimli, jsme furt tady na zemi, nejsme s Ježíšem. Fyzicky. Jsme ve zlým světě a tenhle svět je ovládaný tím zlým. Ďáblem. Za zlem, co se děje, stojí on. A to neznamená, že bychom nebyli zodpovědní za to, co děláme, za svoje hříchy, to ne. Znamená to, že on stojí za tím systémem světa. On nám jednou ukázal hřích, my jako lidi jsme zašli hřešit a už nepotřebujeme, aby nám někdo říkal, jak hřešit. To umíme moc dobře. Ale protože on pořád působí v tomhle světě, tak se snaží dělat všechno pro to, aby nás dostal pryč od Boha. Přichází nejrůznější rozptýlení, pochybnosti, pokušení hřešit. Ale protože patříme Ježíši, tak s ním, s Ježíšem, můžeme přemáhat toho zlého. Dříve jsme patřili tomu zlému, ale teď patříme Ježíši, takže on už nad námi nemá žádnou moc. Jak ho můžeme přemoct? Na konci verše 14 čteme, jste silní a slovo Boží ve vás zůstává. Jestliže, tak jedině když budeme znát Boží slovo, tak budeme dost silní na to, abychom mohli bojovat s tím zlým, abychom před ním obstáli. My nejsme ve fyzickém boji s ničím zlým, nebojujeme se záplavou, nebojujeme s nepřátelskou armádou nebo s otravným kolegou v práci. Náš boj se zlem je v duchovní rovině. A my musíme používat duchovní zbraně. A tou jedinou zbraní, kterou máme, jedinou ale dostatečnou zbraní, je Bible. My čteme v dopisech Efeským a Židům, že Boží slovo je jako meč, kterým můžeme bojovat se zlem. Ne tím, že s tím jako zmlátím, i když s tímhle by to možná šlo, ale skrze to, co mi Bůh říká ve svém slově. Učím se od něho a chci být víc jako on, a proto pak budu moct obstát v těch zkouškách a těžkostech a pokušeních, které přichází v mém životě. Učím se z jeho příkladu, chci být víc jako on a vím, jak Ježíš jednal v podobných situacích. Vím, že můžu poslechnout Ježíše a nezhřešit, pokud vím, co po mně chce ve svém slově. A nebo když třeba přijde nějaká těžká nemoc nebo nějaký jiný trápení u mě nebo v mý rodině a ten zlý mi bude radit, ať už se konečně vykašlu na Boha a jdu pryč, tak nemusím ztrácet víru, protože vím, že Bůh je vždycky se mnou, protože to čtu v jeho slově. Takže jedině Bůh je zdrojem naší síly ve všech těžkostech v životě a proto ho potřebujeme víc znát skrze jeho slovo, skrze to, co o něm čteme. A takhle budeme jako ti mládenci, kteří přemohli toho zlého, ve kterých přebývá Boží slovo. No a poslední kategorie jsou otcové. Tady je jedna věc, kterou o nich čteme dvakrát, furt to stejný, že poznali toho, který je od počátku. To je jakýsi vrchol duchovního růstu, kam směřujeme. Poznat Ježíše, toho, který je od počátku. Poznat věčného Boha. A jestli už jste třeba nějakou dobu věřící, tak víte, že to není jen tak. Čím díl poznáváme Boha, tím víc se zdá, že ho vlastně vůbec neznáme. Čím víc jsme se toho dozvěděli o Ježíši, tak tím víc jsme začali chápat, jakou lásku má k nám, tím víc si akorát uvědomujeme, jak jsme špatní a nehodní a jak hrozně úžasný je on. A jak nám bude hrozně dlouho trvat, než ho skutečně dokonale poznáme. My víme, že jako tady na zemi ho nikdy nepoznáme, že náš život je příliš krátký na to, aby jsme toho byli vůbec schopní a že třeba jednou, až s ním budeme na věčnosti, tak aspoň z toho 1% ho konečně poznáme.
A nevím, jak moc ho vlastně budeme schopni poznat. Budeme poznávat celou věčnost. Ježíš je nekonečně velký Bůh, nekonečně milující, nekonečně svatý a úžasný Bůh. A my jsme ho jako křesťané už poznali, ale je tak velký, že ho celou věčnost budeme poznávat pořád víc a víc. Co ještě může dělat takový duchovní otec? Kromě toho, že poznává Ježíše. Jo? A může za ním vést ostatní lidi. To je role otců. Pomáhají v růstu mladším lidem, mládencům a dětem, že jo? Aby se posunuli někam dál. Tady konkrétně v tom, aby víc znali Ježíše. A aby dokázali bojovat se zlým. A my, když jako křesťané rosteme v poznání Ježíše, tak máme brát další lidi sebou. Na mnoha místech v Novém zákoně vidíme tenhle princip, že máme učit další křesťany v poznávání Ježíše. Máme učit zachovávat to, co nám Ježíš přikázal. Starší mají učit mladší. Podle toho, jak jsme sami daleko ve víře, tak máme vést někoho mladšího ve víře, tam, kde jsme my. Aby víc znal Ježíše, aby konec konců i my sami jsme z toho benefitovali, že někoho vedeme a učíme se spoustu dalších věcí. No a než přejdeme dál, tak chci ještě upozornit na jednu věc tady v té struktuře dítě, mládenec, otec. Tohle je celý Janovo přirovnání. Znamená to tohle, musíš růst. Nezůstávej tam, kde seš, ale musíš růst. Buď musíš poznat Ježíše, nebo pokud ho poznal, tak musíš růst dál a poznávat ho víc. Rozhodně se nesnažte zrazovat násilím jiné křesťany do jedné z těchto tří kategorií. To bylo spíš ke škodě. Když se potkáme se strašnostem, tak tam nemáme seznam lidí a tři škatulky, kam patří. Tak to není. Můžeš potvrdit, ne? Tak. Celý ten model rozhodně nemá být o dělení na lepší a horší nebo vytváření nějaké elitní skupiny. Ještě jednou zopakuju, co vlastně je zač ta nejvyšší skupina. Ti otcové, to jsou ti, kteří poznali Ježíše, což za prvý platí o všech do nějaké míry, ale zároveň ti otcové si uvědomují, že nejsou nijak lepší než ostatní, protože pořád potřebují poznávat toho otce víc. A ti by si to ze všech nejvíc měli uvědomovat, jak je moc je to důležitý. Ani v běžné rodině neplatí, že otec je lepší než dítě. Možná je lepší ve vydělávání peněz nebo v nepočurávání se, když není moc starý. Ale tím spíš si nemyslete, že v tom duchovním světě, v té duchovní rodině, v těch rolích, by se někdo měl povyšovat nad vás. Možná je tady někdo zkušenější, kdo vás může vést a vy se od něho můžete hodně naučit a pak se nechte vést. Ale to neznamená, že by byl nějaký hodnotnější než vy. To není to, co se tady Jan snaží říct. Před Bohem jsme stejně hodnotné Boží děti. Tak pojďme dál. Verš 15. Nemilujte svět ani to, co je ve světě. Jestliže někdo miluje svět, není v něm otcova láska. Druhý úvod je zřejmý. Křesťan nemiluje svět. To je docela jednoduché tvrzení. Je to napsané vlastně jako příkaz. Nemiluj svět. Ale co to konkrétně je tenhle svět? Cože to nemáme milovat? Svět je všechno kolem nás, což ale může mít trošku víc významu. Já to zkusím trochu rozebrat. Geografové třeba dělí náš svět na fyzickou geografii, fyzickou sféru a socioekonomickou sféru. To jsou takové dvě oblasti, jo? Tak popisují vědci tenhle svět, de facto. Tedy to, co tady fyzicky je, rostliny, půda, voda, zvířata, všechno možné. No a pak věci a procesy, které se týkají lidské činnosti. A klidně i nehmotné věci, což jsou průmysl, města, politika, sport a takové věci. To, co dělají lidi. No ale geografie nepopisuje ještě jednu sféru, která v tomhle světě taky reálně je. A to je duchovní svět. Moderní věda na něho úplně nevěří, ale my věříme, že je tady i duchovní svět. Že kromě viditelných věcí jsou tady duchovní mocnosti,
a který mají vliv na to, co se tedy děje. Oni v nějakém smyslu reprezentují tenhle svět. Mají vliv na to, co tady probíhá. A já vím, že v naší zemi úplně není na denním pořádku, že byste na ulici potkali člověka posedlého zlým duchem, jak se tam zmítá, cokoliv dělá. To se tady moc neděje. Ono je to možná ještě trochu horší, že tyhle mocnosti se snaží svět ovládat tak, abychom o nich ideálně vůbec nevěděli. A to je možný právě díky tomu, že všichni lidi na světě jsou hříšní a je nám nabízeno všechno možné, jenom aby jsme šli pryč od Boha. Cokoliv, jen ne Boha. Sebe samotné, peníze, drogy, úspěch, rodinu, životní prostředí, ale rozhodně ne Boha. Běž si za čímkoliv, jenom ne za ním. A Bůh nám říká, musíš milovat mě a nic jiného. Buď miluješ svět, nebo miluješ Ježíše. Nic mezi tím není. Pokud miluješ svět s jeho systémem, miluješ cokoliv ve světě, tak nenávidíš Ježíše. A pokud máš něco na prvním místě ve svém životě a není to Ježíš, tak Ježíše nenávidíš. Opravdu neexistuje žádná varianta mezi tím, než milovat Ježíše na prvním místě nebo ho nenávidět. Nejde to jinak. Zkuste se zamyslet nad tím, jak obrovskou lásku měl Bůh k nám. My jsme hříšní lidi, bezcenní lidi, zkažení lidi. Jsme uprostřed tohohle hnusného světa ovládaného zlem. Bez šance, abychom si jakkoliv pomohli. V nenávisti vůči Bohu. To je realita. Takhle jsou na tom lidi. A Bůh nás tak miloval, že poslal Ježíše, aby nám dal milost a z tohohle světa nás zachránil. Pokud věříš, že tohle Ježíš pro tebe z lásky udělal, tak pak mu patříš. A pokud mu patříš, tak už nemůžeš milovat ten svět. Už nepatříš tomuhle světu. Jsme z něho pryč. I když tady fyzicky ještě jsme. Už nejsme součástí systému tohohle světa. Už patříme Ježíši. A pokud to tak je, tak to je poznat právě proto, že nemilujeme svět. Dříve jsme ho milovali, ale teďka jsme poznali skutečnou lásku a už nejde milovat cokoliv tak špatného, jako je svět, když jsme poznali skutečnou lásku Ježíše. Je to jako kdybyste celý život naplňovali své touhy třeba tím, že byste si cca každý týden našli nějakou jinou přítelkyni, jinýho přítele na jednu noc plus minus, než se zamiluji do někoho jiného. Dělám si, co chci, žiju jenom pro sebe. Najednou přijde ta pravá láska mýho života a já jsem ochotný se vzdát všech těch ostatních. Prostě budu jenom tady s tím jedním člověkem. Takhle to vypadalo v našem životě, než jsme poznali Krista. Chvilku milujeme tuhle, chvilku milujeme toho, chvilku milujeme sex, chvíli kariéru, chvíli cokoliv jiného. Ale když jsme poznali Krista, tak nemůžeme než stále jenom milovat Krista. Už tam nezbývá prostor na nic jiného. A není to, že my bychom byli tak najednou dobří a fakt bychom se rozhodli pro toho člověka, je to proto, že on nám dal svou lásku a tou my jsme schopni milovat. Tou on si nás připoutal k sobě a proto my ho milujeme. Není to z nás. A ta hlavní myšlenka, já už jsem to trochu prozradil, je dost podobná jako minule, ale je vyjádřena opačným způsobem. Jako boží děti už nemilujeme svět, ale Ježíše. Jako křesťané už nemůžeme jinak, než že milujeme Ježíše a nemilujeme svět. A podle toho bezpečně poznáme, že mu fakt patříme, protože máme jeho lásku, a už nemilujeme svět. Proč? Od verše 16 přečtu do konce. Neboť všechno, co je ve světě, žádost těla, žádost očí a prázdná chlouba života, není z Otce, ale ze světa. A svět pomíjí,
jeho žádost. Kdo však činí vůli Boží, zůstává na věčnost. Proč už nemilujeme svět, ale Ježíše? Protože to nestojí za to. A protože máme něco daleko lepšího. Třetí bod je, křesťan je z Boha a ne ze světa. Tady se píše, co nám nabízí svět. Je to žádost těla, žádost očí a prázdná chlouba života. Tady tyhle tři věci. A já to zkusím předložit dost srozumitelně češtiny. Žádost těla jsou touhy naší tělesné přirozenosti. Naše tělesná přirozenost to je, že my jsme se narodili na svět takhle. Jsme hříšní s touhou milovat jenom sami sebe a považovat se za střed vesmíru. Tohle je realita lidí. Jestli tomu nevěříte, tak zkuste strávit pár hodin s malým dítětem a pochopíte to. Myslí jenom na sebe. Náš přirozený stav je, že se všechno musí točit kolem nás, protože milujeme sebe. A platí to v dospělosti. Naše tělesná přirozenost je, že chceme naplnit všechny ty touhy, které zrovna máme, když se nám zachce. Touha dobře se najíst, touha po sexu, touha dostatečně spát, touha mít dost peněz. Což jsou ve skutečnosti dobré věci, dobré touhy, ale naše tělesná přirozenost nás nutí nečekat se sexem do manželství. Nás nutí používat ty věci špatným způsobem. Ideálně je chceme hned a v co největší množství. Takže dochází k zneužití těch dobrých věcí. A při tomhle zneužití hřešíme. Jestliže jsme uvěřili v Ježíše, tak kromě té tělesné přirozenosti jsme podle 2. Petrovi 1.4 jsme účastníky božské přirozenosti. Máme něco víc ve svém životě. Milujeme Ježíše a chceme žít pro něho a ne pro naše touhy. Protože víme, že on je lepší. Ale protože máme i tu tělesnou přirozenost stále, tak se to v nás nikdy pere a máme chuť znovu hřešit, znovu se vrhnout do těch žádostí těla, ze kterých nás Ježíš zachránil. To se děje i v křesťanském životě. Ale máme Ježíše a vždycky můžeme jít za ním. Pak je tady další věc. Žádost očí. Což samozřejmě taky souvisí s tou tělesnou přirozeností, ale je to trošičku víc zákeřný. Protože náš problém mnohdy není na první pohled vidět. Tady tenhle. Svět si používá náš zrak. Náš zkažený zrak. Takže my chceme vidět to, co bychom možná ani vidět neměli. Zkuste si vzpomenout, co vám vyskočí, když si otevřete Instagram, nebo prolížeč bez adbloku, nebo spustíte televizi. Jaký reklamy, a mnohdy ani ne reklamy, ale jaký obsah se na vás hrne. Nebo moderní filmy by ideálně měli obsahovat nějakou scénu se sexem, ideálně nemanželským. Svět se snaží normalizovat pohled na sexuální menšiny. A pak také vidíme spoustu obsahu založeného na brutalitě. A tohle jsou věci, které nám předkládá svět, které tady nejsou jen tak původně. To, co vidíme, tak nějakým způsobem otupuje naši mysl. Náš zrak je vlastně vstupní brána do mysli. To, co do sebe pouštíme, nad tím pak přemýšlíme a to mění způsob, jak přemýšlíme nad věcma. Já třeba jsem před nějakou dobou dokoukal všechny série Přátel a The Big Bang Theory. A to jsou fajn seriály, ale pak jsem si začal uvědomovat, jak vlastně to mění můj pohled na určité věci, vztahy mezi mužem a ženou. A že sex je fakt vážná věc. Protože tyhle seriály to úplně tak jako, že to je vlastně, to je přece jedno, je to i jinak. Je to normální, jako že lidi se prostě vyspí na jednu noc a nic. Jo. A protože se na to furt díváme, tak nad tím přemýšlíme pak jinak. Žádost očí způsobuje změnu naší mysli. Tak a třetí věc, kterou nám nabízí svět, je prázdná chlouba života.
A to jsou věci, na kterých si zakládáme, na které jsme pyšní, kterými se chceme jakoby chlubit. Mám tohle nový auto, limitovaná edice. Mám krásně vychované děti. Dívej na mě. Mám 3 vysokoškolské tituly. Bych mohl říct, mám spoustu medailí ze Spartanu. Tím bych se mohl chlubit. A každý z nás tyhle věci má trošku jinak. Jo? Každý z nás má věci, na které by mohl být pyšnej. Ale všechny tyhle věci nemají hodnotu před Bohem. Ve srovnání s ním. Svět si používá tyhle 3 způsoby, aby nás zlákal. A není to nic novýho. Já jsem se dočetl v komentáři, že krásný příklad máme hned na začátku dějin, na začátku Bible. V Edenu, když Eva zhřešila, tak to bylo přesně takhle. Eva viděla to ovoce na stromě, které jí had nabízel. Chtěla ochutnat něco nového. To byla chtivost, to byla žádost těla. Něco tu viděla, že ten strom je doslova lákavý pro oči. Žádost očí. A had ji přesvědčil, že pak získá moudrost, něco, co nemá, čím se bude moct pyšnit, čím bude jedinečná. Prázdná chlouba života. Takže hnedka na začátku byly všechny tyhle 3 věci, které tady Jan popisuje. Ale všechny tyhle světské věci jednou skončí. Svět skončí, pomine a všechno, co je na něm, tak pomine taky. Dokonce i pokud nevěříš v Boha a v ty věci, které se píšou v Biblii, tak víš, že tvůj život jednou skončí. Svět nějak jednou skončí. To víme. A nic z toho, co uděláme, tak nezůstane. Ať uděláš cokoliv, nemá to hodnotu, ale otázkou je, co bude s tebou, až ten svět skončí. Budeš u Otce? Budeš s Ježíšem? A nebo zůstaneš v tom světě, který pomine a ty skončíš daleko od Boha? Co máme tedy dělat, abychom zůstali na věčnost? Podle toho posledního verše máme činit Boží vůli. A taková velká otázka u křesťanů je, co to je ta Boží vůle. Jak ji najít. Jo? Ale tady ta odpověď je poměrně zřejmá. Boží vůli je, abychom milovali Ježíše. Abychom už nemilovali svět, ale abychom se zamilovali do Ježíše, to je Boží vůle pro nás. Když milujeme Ježíše, tak to způsobuje změnu ve všem, jak žijeme. Rosteme do jeho podoby. Když máme Boží lásku, milujeme druhé lidi. Ne svět, ale ty lidi v tom světě, kteří v něm potřebují nebýt. Máme nový vztah k těmhle lidem. Mluvíme jiným způsobem, děláme jiné věci, protože nás proměňuje ta Ježíšová láska. V souvislosti s tou Boží vůlí se občas zmiňuje příklad člověka, který se snaží všemožně najít, co po něm Bůh chce a modlí se, co si oblíct ráno, co si dát k snídaní a takové věci. Ale přitom tohle není hledání Boží vůle. Boží vůle není jak GPSka, která nám říká krok za krokem, co přesně teďka máme dělat. Je to spíš, jak kdyby nám Bůh dal mapu, kterou máme nějakým způsobem číst, skrze kterou poznáváme jeho způsob přemýšlení, jak se on dívá na svět, ne jak se na něho díváme my skrze naše zkažené oči, ale s jeho způsobem přemýšlení, ke kterému on nás proměňuje svojí láskou. Můžeme tedy jasně rozeznat, kdo patří Ježíšovi a kdo mu nepatří. My vidíme, jaký je svět. Vidíme, jaký je systém našeho světa a že není dobrý. A jestliže patříme Ježíšovi, tak už nemilujeme tenhle svět a takhle je možný poznat, že mu patříme. Už nemilujeme svět. Uvěřili jsme v Ježíše, stali jsme se Božími dětmi. On nás pořád nechává tady v tom světě, kde rosteme, ale už do něho nepatříme.
Náš domov je u něho. Vidíme, že tenhle svět nám nenabízí nic dobrýho? Naopak, my už jsme všechno dobrý dostali od Ježíše. A proto už nechceme a nemůžeme milovat svět. My jsme pořád ve světě, ale nejsme z tohohle světa. My už sem nepatříme. Jsme Boží děti, proto ten svět nemilujeme, ale milujeme Ježíše. A naopak, kdo miluje svět, nemiluje Ježíše, nepoznal Boha. A v jiném novozákonním dopise píše něco podobného Jakub a píše to daleko tvrdšími slovy. Jakub 4.4. Cizoložníci a cizoložnice, nevíte, že přátelství se světem je nepřátelství s Bohem? Kdo tedy chce být přítelem světa, stává se nepřítelem Božím. Pokud tohle slyšíš a víš, že nejsi přítelem Božím, nepatříš Ježíši, miluješ svět, miluješ sebe víc než Ježíše, tak je čas s tím přestat. Ty víš, že svět nic dobrýho nenabízí. A tvůj život skončí a po tobě nic nezůstane. Nemiluj svět, ale zamiluj si Ježíše. Protože nic jiného nemá takovou hodnotu jako on. Se budu modlit na závěr. Pane Ježíši, díky ti moc, že jsme tě poznali, díky ti moc, že ty jsi nám dal svoji lásku, že nás proměňuješ svojí láskou. Díky ti moc, že ti můžeme být víc podobní a tím, jak rosteme k tobě, tak si uvědomujeme, že nejsme o nic lepší. Prostě tak uč nás nepovyšovat se na ostatní lidi, na jiný křesťany i na lidi, kteří tě neznají. Bože, prosím tě moc, tak ukazuj nám, jak můžeme tvoji lásku být proměnění a vést lidi k tobě. Prosím tě moc, jestli tady jsou lidi, kteří tě ještě nepoznali, aby se pro tebe rozhodli, aby uvěřili, že i ty jsi přišel zachránit je. Prosím tě moc, aby každý, kdo tady teďka je, tak opravdu zvážil, jak na tom jedno bude. Jestli chce být s tebou, nebo skončit bez tebe. Prosím, tak proměň nás všechny svojí láskou. Amen.